Kapitola 7, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme opět počítat rozklady, a tenhle ten jeden rámeček znamená, jako bychom třikrát, jednou, dvakrát, třikrát rozložili sedmičku. Takže poprvé ji budeme rozložit na pět a něco. Po druhé na 6 a něco, a po třetí na 2 a něco. Já si tady nakreslím sedm koleček. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a jdu rozkládat. Takže rozložím na 5. Takže to bych tu čárku napsal sem. A ještě dvě. Tak čárku si vygumuju a zkusím ten druhý příklad. Sedmičku. Mohu také rozložit na 6a, 6a1. Minuluju si čárku, opravím to kolečko a poslední sedmičku také mohu rozložit na 2a, 5. No, a my tady do tohohle toho rámečku to doplníme, jako bychom tu sedmičku rozkládali na jednou. 5a, 2 nebo na 6 a 1 nebo na 2 a 5 Jak rozložíme šestku? Šestku rozložíme na 3 a 3 nebo na 6 a 0 nebo na 1 a 5. To jsem udělal z paměti, protože to nebylo obtížné. Vy zvládnete i ty další rozklady.